Na eBay si totiž člověk může koupit prakticky cokoliv. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další vojenské ochutnávky na kanále Jdeme žrát. Dneska se mi pro vás podařilo sehnat něco, co jsem tak nějak ani nevěřil, že dokážu sehnat. Na eBay si totiž člověk může koupit prakticky cokoliv. Hlavně, když se to objednává z Ruska a z podobných zemí. Tentokrát, přátelé, se mi podařilo sehnat MREčko, který je původně ruský, ale posílá se do Afghánistánu na nějaký humanitární mise. Je to obrovská krabice, která ke mně do České republiky cestovala asi 2 měsíce, zase se zastavila na celnici, zase tam byly nějaké otázky, co to je, k čemu to slouží a tak dále. Vždycky je to takový ošemetný, když objednáváte vojenské jídla. Zaplatil jsem za to v přepočtu asi 800 korun a doufám, že to bude stát za to. Má necelý 2 kila, toho jídla by tam mělo být opravdu hodně. Pokud se vám dnešní video a vůbec série o MREčkách líbí, tak budu moc rád, pokud ho podpoříte jako vždycky lajkem, pokud to budete sdílet na Facebooku a na dalších sociálních sítích, protože nám tím neskutečně pomáháte. Běžte si rychle taky pro nějaký dobrý jídlo, ať nemusíte slintat a jdeme na to. Kapitáne, mám asi špatnou zprávu. Rozbalil jsem tuhle obálku poštovní zase s obrovskou spoustou známek a ucítil jsem divnou takovou jako salámovou, řekněme, vůni. A když se na to podíváme, na tu krabici, možná to rovnou i vidíte tady, něco tam vyteklo. Něco se rozbilo a velice pravděpodobně nám to pokazilo celou zásilku. Sakra, tolik peněz a asi je to úplně zničený. No jako, asi to pojďme rozbalit a zjistit, jak je to špatný. Protože když se takhle smrdí přes tu plastovou folii, tak se obávám, že se to rozlilo, rozbilo, cokoliv tam uvnitř je. Už docela dávno a já teď s hrůzou vzpomínám na nějaký džemy, co mi někdo posílal na ukaž, co umíš, který mi přišli taky rozbitý a celá ta krabice byla úplně plesnivá. Ježišmarja, doteď z toho mám trauma. No, když se na to dívám, co by se tak mohlo rozbít, tak buď je to polévka hovězí šurpa, nebo to je hlavní jídlo kuřecí prsa v tomatové omáčce, což možná trošku připomíná ta vůně tomatovou omáčku, anebo to bylo něco neškodného, ale obávám se, že to bude něco z toho. No, každopádně je to takhle obrovská krabice. Pokud vás zajímá, kolik to skutečně váží, tak je to 1510 gramů. Psali tam 1800, že by to mělo mít. Ale třeba se ta polévka 300 gramová vypařila. Já se toho fakt bojím, ale dobře, no, pojďme na to. Ty krása. Tohle není zrovna dvakrát příjemný. Humanitární mise se nevydařila. Ok, tak tady máme skutečně známky nějaký plísně a já se omlouvám teda. Vím, že spousta lidí u tady těch videí jí, ale tohle to je prostě skutečnost, která se občas stane. A to, co bylo v papírových obalech, jako to nějaká sůl a tak dále, to je úplně pokažený a tady možná vidíme, kdo nám to zavinil. A je to, přátelé, jablečný džusík, ty krás. No, já to zkusím nějak poklidit, uklidit, umýt, co se dá a za chviličku se k vám vrátím. Tak nakonec to díky bohu nedopadlo ani tak špatně, jak jsem čekal. Víceméně, o co jsme přišli, tak je ten džusík, který to celý zavinil a několik takovýchhle papírových sáčků s cukrem, s pepřem a se soli. Víceméně ještě tady máme smetanu do kávy, 2 kousky. Tohle jsme museli bohužel obětovat, ale naprostá většina těch produktů byla zabalená buď do umělohmotných obalů, anebo do takovýchhle termohliníkovo, ani nevím, jak se to jmenuje ten materiál, ale takový ten ohřívací a to je super. Dokonce i datle to přežili. Trošičku mám pochybnosti ohledně žvíkačky, kterou tady najdem, sice jsem ji osprchoval, mám takový pocit, že to nejspíš nepřežilo a ochutnávat to raději nebudem. Tak vám ji tady na začátku aspoň ukážu, abyste viděli, co tam je. Je to žvíkačka Dirol s mátovou příchutí, je to od Mondelezu. Pak tady máme 2 čaje, Richard, a je tady takový lev a Royal Lemon, takže oba jsou citronový už rovnou, což je taková docela zajímavá volba, protože primárně, když se dává nějaký čaj, tak se dává černý. Tady máme 2 citronový. Pak je tady kafe značky Lebo Coffee,
extra arabika rozpustná 2 gramy, takhle to vypadá. Pak tady máme pytlík datlí, který to evidentně přežili. Samozřejmě příbory, ubrousek, vidlička, lžička, 2 balíčky taveného sýra, pak tu máme 2 balení nějakých křehkých plátků, jsou to pohankový a fakt jako 2 velký 100 gramový balení. Pak polévka, o kterých jsem si omylem myslel, že to celý pokazila, šurpa, je tady napsaný 300 gramů a hlavní jídlo kuřecí prso v červené zeleninové omáčce 250 gramů. Já si myslím, že můžeme začít s těma křehkýma plátkama, který vypadají hodně zajímavý. Jsou teda pomlácený, ale po tom džusíku, co jsme viděli, tak tohle se je úplně v pohodě. Oni opravdu zajímavé, jsou takhle tenoučký a opravdu lehký. A rovnou si tady otevřem jejich smetanový tavený sýr Něvský. Tady vám přiblížím ten obal, jak vypadá. To vypadá jako takový malý jogurt trošku. Voní příjemně, takže si vezmeme takhle jeden ten křehký plátek a přátelé, já doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Opravdu výborný krémový sýr, který má trošku tuší konzistenci, jak vidíte. Je to příjemný. Co se týče těch křehkých plátků, tak jsou opravdu dost křehký, že se úplně jednoduše lámou. Takový prostě suchary, který asi perfektně nahrazují nějaký chleba. Takhle na nějakou rychlou sváču chytnout to, do něčeho to namočit a sníst. Dost fajn a fakt si užívám ten sýr, ten je opravdu, opravdu výborný. Po malý křupavý svačině si dáme dezertík. Nemáme tady, jak vidíte, žádnou čokoládu nebo sladkou tyčinku, což mě taky překvapuje. Ale datle asi taky nejsou špatný. Oni docela zajímavě, až trošku začínám váhat, jestli to mám ochutávat nebo ne. Ale v průřezu vypadají v pohodě, tak to ochutnáme. Jo, ty jsou výborný. Jemňoučký, karamelově sladký. Upřímně bych se asi nějaký čokoládě nebo něčemu podobnému vůbec nebránil, třeba na místo nějakého blbýho džusu, ale i tohle se je docela fajn desert. No a my se takhle rychle můžeme vrhnout na první hlavní jídlo nebo na polévku respektive. Tohle je šurpa, což je, jestli se nemýlím, uzbecký národní jídlo. U složení píšou měkké hovězí maso, brambory, sladká paprika, mrkev, cibule, špek, sůl, pepř a voda. Takže minimálně podle toho, co tady píšou, tak by to mělo být opravdu fajn. Důležitý upozornění neuhřívat mikrovlnce. A doporučení je tady klasicky, jak to vždycky dělám, na 5 až 7 minut hodit do horké vody a ono se to prostě ohřeje. Pokud někoho zajímá, jak to vypadá ten obal trošku blíž, tak si to když tak stopněte a já si to doohřát. Pojďme si to naší uzbeckou polévku pro afgánskou humanitární misi otevřít. Voní pěkně. Patrně to tady přelejem a podíváme se na ní trošičku blíž. Je taková docela tučná, jsou tady dokonce nějaký kousky masa, což je pěkný. Vidím papriku, kostičky brambor a vypadá to moc pěkně. A čím víc to míchám, tak tím víc mi začíná líbit ta vůně, takže to pojďme ochutnat. No tak teda, přiznám se, že něco takového v MRéčku asi fakt nečekáte. Opravdu výborná, krásně okořeněná zeleninová polévka. Maso uznávám, že je takový trošku tuší, ale je tam, jsou to opravdu hezký kousky, vyloženě maso. Žádný prostě vyřezaný špek. Opravdu chutná polévka, tohle to, kdyby mi převezl někdo z restaurace třeba, tak si vůbec nestěžuju. A jako nouzovka někde v Afganistánu si myslím, že je naprosto fantastický. No a konečně přichází hlavní jídlo. Kuřecí prso v červené zeleninové omáčce. Takhle nějak to vypadá. Složení cibule, mrkev, mouka, kuřecí vývar, tomatová pasta, koření, pepř, sůl a kuřecí prso. Cítím tam dost velký kousek něčeho tvrdýho, asi to bude to kuřecí maso, tak si to pojďme taky ohřát. Otevřeme si kuřecí prso, tohle vypadá taky trošku jako polévka, když to možná bude omáčka. Jako vypadá to fakt dost podobně jako to předchozí jídlo, akorát je to asi přeci jenom trošičku hustší. Máme tady nějakou nastrouhanou cibulku a uprostřed, jak vidíte, pěkný kousek masa, kuřecí prso. Asi to uděláme tak, že si ten kousek, chtěl jsem říct, ukrojíme, ale on se úplně rozpadá. Tak to ochutnáme. Opravdu krásně rozpadavý kuřecí maso. Trošku váhám asi na tou omáčkou, mám z toho chutí vzít nějaký chleba, namáčet to do toho, ale ani s těma plátkama, jak vidíte, to moc nepůjde. Samozřejmě, když to do toho namočíte, tak jsou trošku příjemnější než původně, ale není to ono, chtělo mi to
alespoň trošku hustší konzistenci, aby to byla opravdu nějaká omáčka, protože tohle je polévka. Ale jo, když to berete jako nějaký zeleninový krém s kouskem masa a jíte to hlavně lžičkou, tak to jde. Ale chuťově ta polévka za mě vyhrává. A pojďme to všechno zapít ještě jejich extra arabikou. Takhle to tam vysypem. Dost pěkně to voní, tak to zalijeme ještě vodou. A rozmícháme. No, upřímně, je to asi nějaký základní rozpustný kafe, nějaký zázrak bych zatím asi nehledal, ale jako jo, v nějaký nouzi věřím, že ta chuť určitě potěší. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní ochutnávka ruského humanitárního MRE pro Afghánistán. A ve finále, když si vzpomenu, jak to začínalo tou pokaženou krabicí, tak to nedopadlo zas tak špatně. Ty hlavní jídla minimálně potěšily. Samozřejmě asi mě osobně tam chyběly nějaký takový ty zajímavý featurey, čokoládky a různý drobnosti, blbosti, ale u podobných jídel musíme chápat, že mají nějakou svoji primární funkci, kterou jistě plní. Já tak nějak začínám přemýšlet poslední dobou, že bych si mohl sám poskládat nějaký MREčko. Podle toho, co mě by tam sedlo, klidně z nějakých obyčejných produktů. A pokud by vás to zajímalo a chtěli byste, abych to skutečně udělal, tak budu moc rád, když mi to napíšete do komentářů a schválně mi do komentářů napište, co by podle vás v tom MREčku nemělo rozhodně chybět. A pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád za každý like a každé sdílení. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.